Ahoj, hezký dobrý den, od mikrofonu vás s velkou radostí opět zas a znova vítám Balonek. Vítám vás u dalšího pokračování z hry F1 2015. Jedeme mílovými kroky do konce druhé sezóny za tým Red Bull a dá se říct do konce této hry a této série ze hry F1 2015, protože jakmile dojedeme tuhletu sérii, která myslím si, že má 19 kol, pokud se nepletu, je těch Grand Prix, tak se hned vrhneme na F1 2016. Byly tam nějaký dotazy, jestli už ji mám, 16, nemám. Nemám 16, nebudu si ji kupovat zatím, dokud nedojezdím tuhletu sérii, protože znám se, kdybych si pak tomu začal hrát ze 16, s tou novou verzí, tak bych potom už třeba neměl úplně takovou dobrou motivaci dojezdit tuhletu sérii, takže v klidu, času, je dost, počkáme si, dojezdíme si tuhletu sérii, no a pak se hned vrhneme na série 2016, na kterou se, jak jsem říkal, už moc těším. Každopádně dneska Itálie, Monza, super rychlá trať, dá se říct možná jednoduchá, je tam dost rovinek, ale v tom jsou ty zrádný místa, protože vždycky musíte trefit brzdní body, takže ne úplně jednoduchá trať, ať se to tak může zdát. Držím stále třetí místo se stejným počtem bodů na druhou pozici, na který je Kimi Räikkönen, takže 150, Räikkönen 135 bodů. No a dnešní Grand Prix tady začíná, vy se podívejte v tuto chvíli na moje nejrychlejší kolo z kvalifikace, no a pak se zase tradičně uvidíme u závodu. Tak, viděli jste asi možná nejnapínavější kvalifikaci této sezóny, naprosto něco neskutečného. 1.25.902 o 20 stovek, se dá říct, rychlejší než Sebastian Vettel, a to až v sedmém kole. Říkal jsem si, že se spokojím s tím, co tam jsem zajel, protože jsem myslel, že už to líp nezajedu, šestkou to vůbec nešlo. Pak jsem se vrátil zpátky do boxu, nazval jsem nový pneumatiky i za záměrem toho, že se pokusím zajet aspoň trošku lepší čas, abych měl lepší pneumatiky, protože s těma pneumatikama, s kterýma zajedete nejrychlejší čas, tak potom jdete do závodu a tam ty už byly po těch šesti kolech dost odjetý, měl bych hodně rozházenou strategii, tak jsem říkal, musím zajet aspoň trošku lepší čas, abych jel s těma novýma pneumatikama a ku podivu vyšlo to 1.25.902, pole position, Itálie, Monza. A dá se říct hodně čerstvý pneumatiky, doufám, že to ta hra to je, tak to má nastavený, jako to je v reálu. Takže jdeme na to, viděli jste teda moje nejrychlejší kolo a jdeme na samotný závod Monze. Asi to bude hodně zajímavý závod, takže uvidíme, kontrola, kamera nahrává, všechny kamery nahrávají, počasí vypadá pěkně. Podíváme se na strategii, takže 27 kol a 7, 8, 16, 17, dobře. Dobře, jdeme na to. Tak držte palečky, ať to v Monze dobře dopadne. 27 kol před náma, pole position. A startujeme. Tak, podařilo se to udržet i přes ty prokluzy. Musím si podržit tuhletu pozici. Která by měla být pro mě výhodná. Přece jenom to pole position. A vyšlo to po první šikaně na prvním místě za mnou Vettel, Räikkönen, takže dvě Ferrari
Samozřejmě to asi neudržím úplně moc dlouho a budu se samozřejmě snažit, co to půjde. No, ještě jsou ty brzdy takový jalový. První zastávka v sedmém kole. Tak, 0,12 palivo. No tak ne, tak to vypadá, že jsem dostal ty pneumatiky, který jsem měl jako první. Vůbec jsem nedostal ty nevojetý, bohužel. Což je zajímavý, protože podle mě by to mělo fungovat tak, že dostanu pneumatiky, se kterýma jsem zajel nejrychlejší kolo v kvalifikaci, což bylo to poslední sedmý. Nevadí, no. Co se dá dělat. Takže už v sedmým kole jdeme do boxu. Dobrý, zatím se daří držet. Musím tady hodně volit správní poměry paliva. No, ta levá přední je špatná, to teda jako nevím, jestli vydrží až do sedmého kola. Když ji budu takhle štrejchat do toho. Tak, souboj. Jasně, tak to se omlouvám. Tohle myslím si, že bylo jasný, na to se podíváme. Ale ještě to bylo pořád po začátku závodu. Tak já se jim takhle podívám, co se tam opravdu stalo. A myslím si, že místa jsem mu tam nechal. Nepochopíte, nevadí. Tak, já si couvnu. Tak, F1. Třeba sem. Bylo to ještě v rámci, dejme tomu, ne úplně prvního kola, kdy jsme si domluvili podmínky flashbacku, ale bylo to hnedka po začátku závodu. Bohužel jako pan Raikkonen se rozhodl, že nebo kdo to byl, nebo Vettel, ani nevím, že mi ukáže začetoho loket. Oni mě samozřejmě předjedou, tak jako to Ferrari jsou rychlejší, že jo, ale mají na to jiný prostory, než to by mě rakvil někde. Já musím šetřit palivo, bohužel, no. Se nedá nic dělat. Podržíme si tu pozici tady z tuhletu. Musel jsem hodně volit jinou stopu, abych ho nezrakvil, na rozdíl od něho. Palivo, to mě trápí, pneumatiky taky. Tam ještě to, že jsem nedostal ty nový, fakt nechápu, proč ne. Každopádně na těch pneumatikách, který už teď svítěj, jako děs, musím vydržet ještě 4 kola. To bude hodně zajímavý. No, co na to ještě tak vyprdnu a půjdu do boxu dřív, no. Změním strategii. Ještě se to pořád dá. Palivo se pomalu zvedá, už se zase ženou.
musíme za sebou držet, co nejdýl to půjde. O, jsem se hodně zkrátit. Je mi jasný, že tam neudržím celý závod, to jako si vůbec nedělám iluze. Spíš mi překvapuje, kde jsou Mercedesy. Tam tam tu blatou směs ještě. Ups, zase kontakt. Tak. Hamilton už je za mnou. DRS. A to ještě vydržíme na těch pneumatikách. Vydržíme. Ten dvě vteřiny. Ten nás za chvilku dolítne s tím Mercedesem. Pneumatiky držte, prosím, ještě chvilku vydržte. Není DRS. Škoda. Tak, ještě mi pomožte pneumatiky chvilku, prosím. 0,16. Dobrý, Kimio, se držíme. Závětří. Kimi jede do boxu. Takže ty jedou úplně jinou strategii než já. Tak, držte palečky, teď do toho musím dát všechno. Jedem tady dneska v obednu. Příjemná zatáčka, asi největší problém na této trati pro mě. No ještě to musím vydržet jedno kolo, no. Pro nový pneumatiky. Ou. Byl úplně ideálně projetý. Takže Hamilton za mnou. V dalším kole boxy, Hamilton necelý 3 vteřiny za mnou. Už musím hodně brzo na brzdy. A opatrně na výjezdy, no. Co mi líbilo, co jsem viděl v F1 2016, že ty pneumatiky už ukazují procenta opotřebení v procentech, že to není už jenom barva, což je hrozně super, člověk si o tom udělá jakoby větší přehled o opotřebení. Necháme bohatou směs, ať to pohulíme, co tu jde.
že jo, tam se Hamilton pere s Rosbergem, takže proto jsou možná trošku pomalejší. Dáme chudou směs, jdeme do boxu. Čte palečky. Samozřejmě Mercedesy půjdou přede mě teďka. Jdeme opět na žlutý pneumatiky. Tak, vracíme se. Mám celý nějaký posunutý. Já se omlouvám, já jsem tady rovnal volant. Tady asi povolil, jo, mi se povolil volant, takže ještě jsem to pohnojil. Tak jdeme na to. Tak. Já jsem si říkal, že mám nějaký posunutý. Tak jdeme ven z boxu. A mě nepřejet bílou čáru. No, vidíte, až 17. místo, ale Kimi je přede mnou. S tím jsem bojoval o to první místo. Tak, musím se držet Kimiho. Co to půjde? Palivo pošetřený, jdeme na to. Ten volant mě teda trošku rozhodil. To je tak, když si neutáhnete držák, tak jak potřebujete, jeď. Žlutá vlajka. Nevím, co se tam stalo. Tak, osmá pozice. Celý pole jelo skoro do boxu. Vypadá to, že jsem před Kimim? Asi jo. Já mám nejrychlejší výjezd. Tak tohle bude zajímavý. Tak, pojď. Nádhera, nasr před námi na pátý pozici. Ten taky půjde do boxu. Batá směs. Teres. Křídlo odevřeno. Tak, pátá pozice. To je pěkný. To jenom bych, abych vám řekl, proč jsem mám problémy s tím volantem, protože jak jedu na tom playseatu, tak ten Trasmasterovský volant drží na všech površích, co jsem zatím to měl namontovaný úplně v pohodě. Že s tou je většinou trošku hrubější, když to ta playseatová deska, na kterém je namontovaný ten volant, tak je nalakovaná fakt úplně brutálně lesklou šedivou barvou. A i když jsou na tom Trasmasteru ty pogumované plochy, tak to musíte utáhnout dost. Když to neutáhnete dost, tak prostě na tom playseatu se to pak vysmekává. Je možné, že za ten volant tahám poměrně dost velkou silou. Bych asi neměl k sobě jakoby a tím ho jakoby vytahuju.
že budu muset na ten, na tu playseatovou, na ten playseatový stoleček dát něco nalepit, nebo ten povrch nějak zdrsnit, aby to tam líp drželo. První pozice, jsem si toho ani nevšiml, že jsem se dostal zpátky na první pozici, každopádně Raikkonen za mnou o vteřinu. To odkládám nějakou dobu. Člověk takovýhle věci odkládat nemá, protože pak se stávají takovýhle nepříjemnosti, jako že si hrajete za boxama nebo v boxech s volantem. Mele máte se šlápnutý plnej plyn, anebo nebrzdíte dostatečně brzo. Jako právě teď. Tak jsem Raikkonen nechal dotáhnout mě. Jestli to tu kontrola, jestli mám volant na správném místě, vypadá to, že jo. Že v 16. jdeme do boxu, ježišmarja. Tak, měl bych to zase trošku uklidnit. No, díky Kimi. Ten šťuchanec. No tak, to bylo moc po trávě. No, nemůžu jít prostě na bohatou směs, málo paliva. 11. kole. Co teď akorát bude trošku problém, což vy vlastně možná jakožto sledovatele si ani jako neuvědomíte v tom mým střihu. Že já když nahrávám ten replay z externích pohledů, který potom dodávám do toho, tak když jsou v tom flashbacky, tak on se samozřejmě jakoby rozhází oproti tomuhle tomu live záznamu, takže to budu muset pracně zase synchronizovat. No, tak to jsou moje a AIčkovské chyby. Tak, co palivo? Taky mi, já si tě nenechám ujet, neboj se. Sice jedeš určitě na bohatou směs. Já mám DRS. Kimi, počkej na mě. Kontrola. Běží tak, jak má. Kamera nahrává. Už nebude na DRS. Třináctý kolo, takže nám to docela utíká nám to hezky pod rukama, pod kolama, pod volantem, pod vším možným, ale no tak špatný nájezd. Další Ferrari za mnou a žene se docela rychle, bohužel tak necháme místo, no, co se dá dělat. Ještě můžeme zkusit na brzdy, ale to už ne, už nevíde. Tím, že to jdeme. 16.
Tak, dvě Ferrari přede mnou. Jdeme do 14. kola. Jak je daleko Rosberg? 4 vteřiny skoro za mnou. Směs. DRS to není. Není to DRS, bohužel. Tady to je problém, že tady jako se to palivo moc šetřit nedáte, sama rovinka ta Monza. Ale pořád je mám na dohled, to je dobrý, to je dobrý. 1.6. 4.2, takže dozadu na tahu. To je fajn. Ten výjezd z té druhé zatáčky nebyl vůbec optimální. No, teď jsem to docela dobře trefil do zatáčku, se mi líbilo. Protože to není DRS, bohužel. Pneumatiky už svítějí. A v 17. nebe na boxu už je v pohodě. Tam obrůník byl vysoký. Trošku jsem zapomněl na brzdu teďka, ještě to dobře dopadlo. A tam jde Kimi do boxu už, takže spěchejme. Jdeme teďka v tomhle kole taky do boxu. Takže vypadá to, že Ferrari se na domácí půdě docela daří. Samozřejmě to nedáme zadarmo. Ano, ve boxíčku. Kontrolu. Dobrý, drží to, už to drží. Po dotažení už je to v cajku. Tak, pojďte kluci. 2,5 skoro, no, mohlo by to být lepší. 10 kol do konce. Stop over.
Nepochopím prostě. To vypadalo na nějaký Ferrari. Tohle doufám, že v 16. tohle je vyřešení trošku líp. Přece jenom to, že jsem většinou částí té formule před tím, tak prostě tu stopu udávám. Co jsem zatím slyšel, tak ta 16 by měla být v tomhle tom zase o trošku lepší. Ou, tak ty pneumatiky nejsou vůbec zahřátý ještě. Hlavně oni jsou, tohle jsou ty tvrdší, takže se budou díl zahřívat. Se budou úplně jinak chovat. Tak, vidím tam nějaký boxíky. Takže na čtvrtou pozici. Uznávám, tohle jsem říznul trošku moc. Trošku závodní dychtivost. Tam nějaký boxičky, jsou tam nějaký boxičky, jedem. Pojď. Třetí, druhý, nice. Výborně. No a rozbrek za mnou, Mercedesu. Na to se nekouká vůbec hezky. Ale no tak, to bylo moc. Je zajímavý, jak se opravdu ta tvrdost pneumatik podepisuje i na chování těch zatáčkách. To mají fakt pěkně udělaný, zpracovaný. No, tady ty žlutý drželi úplně jinak. Každopádně skvělá druhá pozice zatím. Se mi trošku líbí míní, že ten Mercedes, kterým sedí Rosberg, mě dotahuje, no. Trošku nedobržděný. Vidím tě, Rosbergu, vidím tě v zrcátkách. Nic už se neboj.
No, mají mít teďka DRS, bohužel. Tak pojď. Tak 20. kolo ze 27. Mercedes přede mnou, nalepíme se na něj takhle. A byla to směs, bude tam DRS. Ale nevím, jestli to bude stačit. Snad jo. Teďka jsem ty brzdy málem rozstavil. Šel hodně pozdě na brzdy. Další varování, už bych se na to měl dát bacha, to palivo mě hodně trápí. Málo ho je. Tohle už vypadá na někoho okolo pozadu. Mercedes má zase DRS. Zkusím se za něj schovat. Modrá vlajka. To bych mohl využít. Ne, nejezdí do boxu. Jsem selek. DRS. Teď už to nevíde. On má taky DRS, bohužel. Od toho okolo pozadu. Tak nakonec to vyšlo na brzdy. A tady chybička, takže on půjde. Nepůjde. Trošku jsem mu zavál zadkem před obličejem. Naštěstí si to rozmyslel. No jo, no. Tak myslím, že tohle bylo poslední třetí varování, příště už to bude za penalizaci. Fuj, Tajxle. Rosbergu, to mi nedělej, RS. Tak, okolo pozadu zase borec. Upsu, tak to bylo hodně zajímavý. PDRS, bohužel on má zase jste viděl, jak jsem odevřel to zadní křídlo. Můžu ho zase zkusit na brzdy. Vypadá to, že to vyšlo. Patrnej výjezd, teď zase nezatancujeme zadkem. Větší pozor, aby to nebyla penalizace hlavně. Dobrý, ustál jsem to, nice. Nakonec jsem vzdal ten útok, že jsem na tom získal. Ale palivo není, bohužel.
kontrola stavu. Má 14, 24. kolo. Druhá pozice zatím. Modrá vlajka, nevím, proč bliká mě modrá vlajka. To moc nechápu. Každopádně Mercedes opět v zádech. Ani nevíte, jak bych si moc přál udržet tu druhou pozici, ale bude to hrozný boj ještě. Bez paliva. To se ti to jede, Rosbergu, to se ti to jede. Tři kola do konce. Vidíte, jak letí. Já si nic dělat, musím to zkusit na bohatou směs a na DRS. Tak pojď. A teď. Opět to vyšlo, nice. Zase blikají modrý vlajky nesmyslně. Tak, bylo hodně špatně projetý. Jeď! Tak, bohužel bylo to směs už nemůžu. Ne. Pneumatiky už mi nedávají to, co bych potřeboval. Že Vettel nám to vede. No a už myslím, že si vytvořil docela jasnou pozici, nebo náskok teda. Děkuji do konce. Tam budu muset jít na chudou směs někde, abych vůbec dojel do konce. Už asi nemá úplně cenu stíhat, víte, jak ten Mercedes prostě letí. Takže si to asi pojedeme už na pojištění. Toho třetího místa, no. Poslední kolo tohle závodu. Myslím si, že velmi dramatického závodu. Aspoň mě se moc líbil. Kdyby si teda tam po těch boxech tam neudělal tu výšku krásnou. Neutaženýho volantu.
No, musím jít na chodou směs. Abych to za toho cíle dojel. Ať už není kam spěchat. Nějaký náskok tam je. Rosberg si zatím najel už 5 vteřin. Už ho ani nevidím na té rovince. Vettel vyhrává, takže Ferrari. Ferrari na domácí půdě. A já myslím, že nakonec parádní třetí pozice, když jsem tam chvilku vedl. Chvilku druhý místo, tak silnější monoposty přede mnou, ale i tak velký úspěch, aspoň teda pro mě. A já doufám, že dnešní Grand Prix se vám líbila. Byla koukatelná, zajímavá si myslím. A máme 12. Grand Prix za sebou. Takže takhle to dopadlo. Páme se, jak to vypadá celkem. Bohužel se teda propadávám na 4. pozici. Tím, že Rosberg dojel přede mnou, tak o 2 body se dostává, ale pořád 2., 3., 4. pozice, krásně vyrovnaná, takže bude do konce Grand Prix o zábavu postaráno. Krása. Takže já vám moc krát děkuji za sledování, doufám, že jste se bavili a uvidíme se u další Grand Prix zase brzy na viděnou. Ahoj všem.